Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska se společně podíváme na druhou část mého videa o AceDecku Nix Z3, což je tady ta deska. Trošku jsem si ji upravil a najezdil na ní přibližně 400 km za těch 14 dní, co ho mám, nebo 3 týdny. A teď se společně podíváme na to, jaké jsou moje dojmy, jestli i po těch 400 km stojí za to, co jsem na něm vyměnil a jestli ty věci, které na nich člověk vymění, vůbec něco zlepší, anebo je prostě fajn ho mít jen tak, jak ho dostanete. Takže jdem na to. Jak už jsem říkal v minulém videu, Nix Z3 je za mě aktuálně moje nejoblíbenější deska. Jezdím na ní opravdu každý den a dneska se podíváme na to, co jsem si na ní upravil a co možná tam soudruzi z NDR udělali špatně. První začnu tím, co jsem si na té desce upravil. Jak si můžete všimnout, vzadu je to i vidět, tak mám takhle modrá kola. Není to kvůli tomu, že bych použil nějakou barvu nebo něco jiného, ale je to kvůli tomu, že aktuálně máme zimní období, takže jak si je všude mokro, nebo někde je listí, nebo někde je námraza a tak podobně. Takže samozřejmě je lepší přezout na kola s hrubším vzorkem. A kola, která jak jsem zvolil, tak jsou Matte Plugger od Trumpy, což jsou za mě moje aktuálně nejoblíbenější kola takhle na zimní období vůbec, protože ta přilnavost se extrémně zlepší. I na námraze de facto člověk se cítí dosti bezpečně. A teď poprosím tady tutoriál z budoucnosti, ať nám ukáže trošičku detail těch gum. Tady můžete vidět opravdu skvělý vzorek Matte Pluggeru. Musím říct, že tohle je věc, kterou úplně zbožňuju. Opravdu ten vzorek změní jízdní vlastnosti celé desky a za mě je to úplně super pecka. Děkuji tutoriál z budoucnosti, že nám ukázal, jak ten vzorek je hrubý. Opravdu musím říct, že tady Trumpa mají zkušenosti, tady o tom jako nejde ani pochybovat. Prostě Trumpa je jedna z nejdéle působících značek, která obecně dokáže mountainboarding posunout do úplně vyšších levelů než jakákoliv jiná značka. Takže tady je relativně jasná volba těchto gum v případě toho, že je chcete používat, nebo tu desku chcete používat v zimním období, nebo v období, kdy silnice úplně nejsou suché a potřebujete trošičku získat nějaký lepší grip, než jsou ty standardní kola, která tam jsou, protože určitě, kdo viděl předchozí video, tak se může podívat na detail těch gum, které jsou originál u té desky, u toho Z3 a oni ty gumy jako jsou vesměs jako dobré, ale musím říct, že ten vzorek je takový relativně všedný. Oni používají takový ten standard, ty gumy používají vlastně téměř všechny značky, ať vezmeme Propel, ať vezmeme jakoukoliv trošku jako terénnější desku, tak používají prostě od Hoty nějaký základní vzorek a ten ve většině případů stačí na trávu nebo na cokoliv jiného, tak za standardních podmínek určitě stačí, ale na zimní období je určitě lepší ten Matte Plugger. Druhá věc, kterou jsem si vylepšil na té desce, tak jsou takové ty chytky na nohy, ouška, vázání, říkejme tomu, jak chceme. Já osobně totiž tyhle klasická poutka nemám moc rád. Je to hlavně kvůli tomu, že si většinou v tom relativně napevno zafixujete nohu a já už jsem měl jeden, ne-li více pádů, kdy samozřejmě ta deska vám zůstane na nohách a když ta deska váží trošku víc kilo, což samozřejmě v případě Z3 nebo třeba i Propelu, kde jsem vázání měl, samozřejmě je ten případ,
tak nechcete s tou deskou úplně padat tak, abyste ji měli přivázanou k nohám. Takže já miluju takové ty půlháky, konkrétně ne ty freeboard, které používá jako většina lidí, já mám rád ty nastavitelné konkrétně od Tommyboy. Je to takový jedinečný, unikátní systém, který vám opět ukáže tady moje budoucí já a zároveň vám i ukáže, jakým způsobem jsem to uchytil k té desce, protože ta deska samozřejmě není dírama připravená na to, aby se tam ty Tommyboy háky daly přichytit. Takže poprosím, tuto jede z budoucnosti, ukaž nám, jak to vypadá. Tady jsem si musel vytisknout takovýhle držáček, který původně tam není, protože Tommyboy ty poloháky jsou sice super v tom, že když člověk potřebuje rychle vyklouznout, tak prostě mu nic nepřekáží a vyskočí. Není to jak klasická poutka nebo klasické vázání, co vlastně na to prkno jde nainstalovat. Ale vznikl problém s tím, že tady jsou de facto díry na klasické vázání a na Tommyboy bych si musel vrtat speciální díry. A já jsem do toho vrtat nechtěl, takže jsem si na 3D tiskárně vytiskl takovýhle speciální držák, který to vlastně celé uchytí. Konstrukce je vlastně jednoduchá, je to nastavené na klasických šroubech, které tam už byly předvrtané, akorát jsem to chytil prostě tímhletím VIP systémem. Děkuji, tuto jede z budoucnosti. Jak můžete vidět, musel jsem si tam vytisknout takové díly z plastů, abych to vlastně přichytil k celé té desce. Jinak samotný ten mechanismus těch půlháků je relativně jednoduchý. Prostě se cvaknete dolů, potom zmáčknete tlačítko, ono to vyskočí zase nahoru. Jedna z takových až nečekaných výhod, kterou jsem nečekal, že díky tomu získám, je ta, že když ten jeden hák stlačím téměř jako na nulu, že se ho cvaknu vlastně až úplně k té desce a vepředu je vlastně takové to klasické poutko na tahání té desky za sebou, tak v okamžiku, kdy potřebuji vynést třeba do schodu a tak podobně, jeden ten hák si stáhnu úplně až k desce, chytnu si to za to, vepředu to chytnu za vlastně to klasické poutko, které je tam připravené na tahání té desky za sebou, vynesu to hezky nahoru, zase zcvaknu, hodím si to na nohy a jdu dál. Tohle ten systém se mi strašně líbí a musím říct, že za mě je to určitě mnohem pohodlnější než klasická poutka, nebo mám to prostě já obecně radši jde s tím skákat, jsou tam zanechané vlastně veškeré vlastnosti klasických poutek, ale zároveň je tam ta zvýšená bezpečnost, protože když z toho člověk potřebuje vyskočit, tak z toho ty nohy prostě, dá se říct, úplně jednoduše vytáhnete a nemusíte se ničeho stresovat. Jak jsem říkal, na té desce jsem najezdil přibližně 400 km za ty 3 týdny, co jí mám. A teď se dostaneme k těm negativům. Hromada lidí, co kouká na moje videa, tak mi samozřejmě už psali, že v prvním videu jsem o té desce mluvil úplně až jako božským způsobem, jak mě prostě překvapila tichost gear driveu, jak je skvěle vymyšlené odpružení, jaký je krásný ground clearance, nebo ta výška od té země, té desky, že člověk může jezdit v terénu a tak podobně, že prostě ta deska za mě má úplně minimum chyb. A samozřejmě za těch 400 km se člověk dostane na hromadu věcí a zjistí, kde by chyby mohly být a kde by chyby být nemohly, ale já bohužel tyhle lidi trošku zklamu. Ono až na jednu věc, která mě trošičku na té desce trápí, ale zároveň chápu, že to asi nešlo jinak vyřešit a že to je spíš takový jako detail, který asi trápí de facto téměř nikoho, tak je ta deska vlastně, dá se říct, dokonalá. Já tam jako nemám, co by kritizoval. Ano, můžu kritizovat váhu, jenže ta deska má nějaký systém odpružení, který samozřejmě něco váží, má vzadu gear drive, má obří baterku, takže samozřejmě nemůže vážit 15 kg, ale musí vážit prostě 20-25 kg, aby všechna ta váha vůbec dávala smysl. Ale já teď ve zkratce opět poprosím tuto z budoucnosti, aby nám ukázal, co konkrétně na té desce mě štve a zároveň je to jediná věc, která mě na ní štve. Možná ještě narazím potom na jednu, ale to je taková spíš moje osobní věc, ale tohle mě na ní reálně štve a myslím si, že by to mohli do budoucna vyřešit. Takže tuto z budoucnosti prosím ukaž nám, co je na desce špatně. Světla nejsou nejsilnější stránkou téhle desky. Oni sice jdou takhle rychle vycvaknout, takže člověk je může nabíjet přes USBčko, což je sice fajn, ale
věc, která mě na nich opravdu rozčiluje, je to, že oni takhle cvakají, lomeno tohle cvaká, protože to je na nějaký magnet nebo na co to je. A když člověk jezdí i třeba jenom po kostkách nebo kočičích hlavách a tak podobně, tak celou dobu slyší tohle, což jako mě trošku ne-li hodně rozčiluje. Zadní světlo samozřejmě vzadu svítí relativně dost, ale za snížených světelných podmínek není moc vidět, proto jsem si tady nainstaloval jednu věc, kterou mám doma. Je to klasické světlo od Shredlightu, které prostě tu světelnost trošičku rozšíří a ta deska je najednou mnohem víc vidět i zezadu. Díky tuto jede z budoucnosti. Jak vidíte, světla se opravdu u téhle desky, já nevím, jestli nepovedly, jako povedly, ale zároveň prostě to cvakání je opravdu nepříjemné. Když jedete někde prostě po trošku větších kostkách nebo čemkoliv jiném, tak to prostě cvaká a je to až jako nepříjemný cvakot. Prostě pořád slyšíte takové cvakání, jak kdyby vám cvakaly prostě samotné pružiny nebo cokoliv okolo a je to hodně nepříjemné. Chápu, s těma světlama asi jako nejezdíte 24 hodin denně, ale teď třeba přes zimní období, kdy jezdím ve snížených světelných podmínkách, tak logicky ty světla tam mám téměř non-stop a musím říct, že to cvakání je opravdu nepříjemné. A teď trošičku narazím na to, co mě na té desce taky štve, ale zároveň je to tak trošičku spíš moje věc, protože si nemyslím, že to je úplně chyba výrobce, i když je pravda, že hromada výrobců na to nemyslí a možná by na to v budoucnu mohli myslet. A vzhledem k tomu, že AceDeck je firma, která chce evolvovat svoje produkty, myslím si, že tenhle typ by do budoucna mohli použít i na své budoucí desky. Opět poprosím tutoriále z budoucnosti, aby nám ukázal, co přesně bych potřeboval a co plánuju si na té desce ještě vytvořit. Na které aktuálně pracuju, jsou tady blatníky. Já už jsem historicky na Propel i ostatní desky používal tady ty od Meepa, protože Meepo udělalo zajímavý design, který jde relativně použít na cokoliv. A zároveň si jenom udělám karbonový model, respektive udělám si model v počítači, nechám to poslat někam do Číny, kde mi to vyříznou z karbonu a aktuálně plánuju využít tyhle dva šrouby, protože na tom je vlastně uchycené i to světlo tímhle způsobem a vypadá to, že to drží dost dobře. Ten blatník je lehoučký, takže by to určitě s těmi šrouby nemělo mít žádný problém. Takže tyhle dva šrouby budu využívat vlastně stejným principem. Takhle to jenom na to nasadím a budu mít vlastně blatníček. Zezadu je ta konstrukce trošku složitější. Ten blatník vypadá, že budu muset uchytit tady na ty dva šrouby, protože těch šroubů tady na uchycení moc není. Teoreticky by to šlo i tady, ale tady už se bojím, že to je dost blízko celkově k tomu gear driveu. Takže tady ještě zvažuji, jakou formou to udělám, ale s velkou pravděpodobností to půjde tady dozadu. A s blatníkama se tahle deska stane absolutně nepřekonatelnou. Ano, hlavní věcí, která mi na té desce tak nějak chybí, tak je nějaké rozumné připoutání blatníků. Já jsem na blatnících relativně závislý, protože když člověk jezdí každý den a jezdí hlavně s deskou do práce, tak nechci dojet do práce tak, abych měl mokré kalhoty nebo mokré cokoliv dalšího, jenom kvůli tomu, že venku ráno je prostě rosa, je vlhko a tak podobně a člověku se prostě ta voda dostane na nohy nebo kamkoliv jinam. Takže za mě blatníky jsou jedna z takových těch relativně důležitých věcí a je to jedna z věcí, kterou zároveň teď na desce hodně řeším a chci, aby ta deska v budoucnu ty blatníky měla. Když by samozřejmě AceDeck přišel s nějakým vlastním řešením, budu radši, ale já mám relativně dobré schopnosti v 3D modelování, alespoň tedy v tom základním a dokážu si tenhle ten díl sám vymodelovat, takže si myslím, že by to neměl být problém. No a to je vlastně všechno. Takže všichni, co čekali, že na té desce najdou nějaké velké chyby, tak vidí, že jsem vlastně žádné chyby nenašel, nebo téměř žádné. A všechny ty vylepšení, které já jsem si tam vlastně udělal, tak už jenom zlepšili, dá se říct, to, jak je ta deska dobrá. Samotné to vázání tak mi vlastně dovolilo zatáčet téměř až v nemožných úzkých prostorech, což jste na videu mohli taky vidět, že tam zatáčím opravdu v extrémně úzkých jako místech a téměř bez skákání, bez čehokoliv jsem schopný zatočit, opřít se do té desky,
za tohle opravdu si myslím, tenhle upgrade stojí. A co se týče těch gum, tak gumy 100% za mě dává taky smysl minimálně na tu zimní sezonu dát s tím lepším vzorkem, protože ten grip opravdu stojí za to a myslím, že vy sami sobě poděkujete, až zjistíte, že jste si tam ty kola dali a ty jízdní vlastnosti se vám zlepšily oproti tomu, co tam teď aktuálně je. Já samozřejmě budu rád, když mi napíšete nějaké komentáře, napíšete mi to, co si třeba o tomhle videu myslíte. Věřím, mám už za tu dobu několik hejtrů, že mi zase někdo napíše něco, co jsem řekl špatně nebo udělal špatně a tak podobně. Jsem za to rád, protože alespoň nějaká konstruktivní kritika, když je, tak mi pomáhá posunout se zase v této tvorbě trošku dál a mě nezbývá, než se s vámi už rozloučit. Takže mějte se a uvidíme se zase příště. Čus.